po týdnu je to tady znovu, Sunday Meal Prep. Dneska si dám na snídani pečenou ovesnou a kořicová rolka a nemusím proto vůbec nic dělat. To přesně, díky tomuto receptu budete moci říkat každý ráno. Kořicová rolka je jedním z mých nejoblíbenějších dezertů, pečená ovesná je zas jednou z mých nejoblíbenějších snídaní, tak jsem se rozhodla to spojit. Upřímně, teďka v deficitu beru každý hack, jak do svýho jídelníčku dostat svoje oblíbené chutě, jako nebudu kecat. A rozhodně se neplánuju šedit, protože tahle ovesná bude mít i kořicový swirl a dokonce i pudinkový icing. Jenom je tak trošku víc makrofriendly. Připravíte si ji rovnou v mističce, příprava vám zabere asi 10 minut a zasytí vás díky 45 gramům bílkovin na celý dopoledne. Snídaně na pár dní vyřešená, k tomu jsem si na oběd nachystala gnocchi z jednoho pekáče, z týdne 2. No a na tento týden máme připraveno. Slibte mi, že si tyhle cinnamon roll pečený vločky zkusíte udělat. Nebudete litovat, slibuju. Tak za týden, čauky!